How has your day been? I mean, yeah, it's pretty nice. Fuck me! Oh my god! Oh my To kde ho hodil ten kokot jeblý, mi povedz? Ach, bože. To kde ho jebol ten kokot? I killed all these stream fucking snipers that are playing music in the same spot. Tripa Tripalovsky. Poď zastav, šéfe. Kámo. Roku. Ty vole, úplně jako nechci nic říkat, ale já si myslím, že jsem ho trefil. V piči, na bečku. Ale hlavne, že teba nestrlí, keď tam skočíš do piči. Vyjebaný Marky. 4 fragy a to má len na mne ten kokot. Ty boy, I have a dart figure on. Conrad! Oh my god, Conrad Wingman! I just won that Wingman round with one bullet! Holy shit! Holy fucking shit! Holy fucking shit! Oh just my god! I hit. Jo, jo, vidíte to, já tady jsem se píchla, nebo je takovýho, byli mě to. Ho, guys. Merry Christmas. Christmas, ty. Slímak pořád večer, kde se... Čit, prosím vás. Já vás znovu je popříbávám, fakt. Jaké plány? Prosím, čo som kurva oni do piče? Jedá len ty koko, že mám plán normálne čo budem vydávať. Nemám plány. Hrám hry, to je úplne čosi iné. Díky za to je dve. Plány do piče. Furt plány nejaké. Rozvrhy a pičoviny. Fuj. Plány. Zajebem vás. Ty kok! Toto sa nestalo? Toto sa nestalo? A ty skurvený kokot vyjebaný máš permabana. Skap do rána. Skap ty vyjebaný kokot, co sa zlakol, čo ti jebe? Neklikám už na nič, jebem na vás, kokot. Je neprojde. Ukaž, co je v tobě, vyvolej toho tigra. To ne. Máme to otevřít, protože to je... Jako OK, kam vypadly dvě bedny, ale ty vole, minule jsme to otevřeli snad 8krát. A nepadlo nic jiného, než nějaký jako dražší skin. Tak dneska prostě se ty bedně chce prostě padat, no. Nedá se svítit. Ha ha ha!
to čo bolo zase? What? Počkaj, ty sa vôbec neozývaj, tu si. Tu si na kúpe, Kejo je ešte len panic. Tu si, kámeš. Ja som akože nič nepočul, bo som... No... Pekne, Kejo, to bol trest podaj za to, že si panic. Podaj by si dostal ban, by ti to vyjebalo ťa to. Že mal som 6 mesiacov ban, ale už som späť, čo ti jebe. 6 mesiacov nepísať do chatu a pritom za 30 sekúnd si spravíš nový account, vieš? To je halus. A on im posiela dve bez správy. Anony, veľké ďatlo je dve starý. Počúvaj, jak som to kurva vyliezol? Mám ležať pri tom, či čo kurva? Of all sad words of tongue or pen, the saddest are these. Knihu na jeden. Dá, zvonku. Ráde to. To prosím. Je. Nice. Vlast nevím, hej, môžeš. Dojde mi, ja zoberem si Polarizer a Boxer asi v takej piči a kamaráta s telestopom asi v kur... Čo ti? Takže sa nevieš byť rukami, iba s pičovinami, hej? Ježiš. Čo ti jebe, že Tibor 88 normálne, že to napíše, chápete to? Išiel na mid. Čo to musí byť za decko skurvené? Idú ho kiknúť. Že toto napíše. No, takže. Zľava doprava, hej? Zľava doprava. Mhm. Skoro som nebol dole. Rest. Lockpick nemáme, ok, takže nechali sme tady Camp Fluid a Lockpick, jo, se proto vrátíme, jen co tady, jo. No a tady máte tu škorpioní, že jo, čili otevřít ty dveře, to je jenom kvůli zkratce, že jo. Jinak můžeme normálně jako, co to kurva je? To se posral, ne? Co ti zajebkalo? Dva sú... Kokos, skurvený, vyjebaný! Nad nami budú. Má málo ten nad nami. Pojebaný Glock. Má málo, má veľmi málo. To není ani Supreme, ani Supreme. Nieco medze. Jo, ja som sa spawnila docela dobře. Ja som sa také spawnil výborné. Ja som mohla skočiť, ja viem, ale mne sa chtelo lítať. Ty krávo. Mi smrdí z držky, tak si čistím zuby. To si děláš prdel, ne? Pojď, co? Radované, to je můj kartáček. Ten je tvůj, jo. To je můj kartáček, vole. Jako měl jsem problém dát si ho do pusy, jak byl hnusný. Vypadni z mýho baráku teď hned, vypadni. Vypadni, já tě jenom jdu střískat, vole, a pojď sem ty kundo skurve. Venti! Má čeze tu, teda akačko, akačko, na mide akačko. Sestav si potom tě odsvěku, hele, ty sprště třeba. Tím červeným ksichtem. Vidím tváře, víš co? Na červo přísnutýho čuráka. No nic. Stačilo, ne? Ale já myslím, že ty lidi poslal fakt ke kvalitnímu streamerovi. Já si myslím, že ten už mi asi host nedá. Vítejte u Bejka na streamu. Že? Uuuu. Tefe.